Dvě hodiny před začátkem zápasu Bílých tygrů proti Boleslavi dorazil do Home Credit Areny prezidentský pohár pro vítěze základní části. Liberečtí hokejisté vybojovali tuto trofej po čtvrté v historii a po druhé ji dokázali obhájit. Před úvodním buliji zvedl nad hlavu prezident klubu Petr Sirovátko. Svěřenci Filipa Pešána byli od začátku pány ledu. V desáté minutě našel Lukáš Krenželok Adama Janušíka, který otevřel skóre. Hosté zahrozili těsně před přestávkou. Látalův backend vytěsnil na tyč Jan Lašák. V úvodu druhé třetiny mohli domácí zvýšit, ale i po šancích Petra Jelínka a Dominika Lakatoše svítilo na kostce fotbalové skóre 1-0. V 28. minutě se opět vyznamenal Jan Lašák, který svůj tým podržel v oslabení. V zápětí Tygři stále v početní nevýhodě udeřili po druhé. Po přihrávce Milana Bartoviče zakončil parádní break Petr Jelínek. Domácí pokračovali v tlaku. Ve 23. minutě ještě zachránila hosty po akci branka Radivojeviče tyč. Ovšem o 5 minut později rozvlnil boleslavskou síť Dominik Lakatoš. Definitivně pojistil výhru ve třetí třetině Mario Bližňák, když rozjásal vyprodanou Home Credit Arenu po čtvrté. Tři minuty před koncem se dočkali čestného úspěchu i hosté, trefil se Žejdl. Bílí Tygři zakončili základní část vysokou výhrou nad Boleslaví 4-1 a po skončení duelu mohli spolu se svými fanoušky oslavit obhajobu prezidentského poháru.